Vážené dámy, vážení pánové, dnes jsme u předchozích řečníků slyšeli o různých kompetencích, o různých gramotnostech, ale tou první gramotností, která je nezbytně nutná, aby se navázaly na to ty další, je čtení a psaní. Toho jsme se taky dotkli. A dovolte mi, než vám řeknu stručně jenom, že k osnově, kterou vám předkládám, tak bych navázala na kolegyni, která tady byla před chvílí. A máte tam materiály, které se týkají právě prvopočátečního čtení. A myslím si, že to by mohlo zaplnit třeba tu mezeru, která je třeba do toho 3. ročníku, takže ukázky si můžete vzít na našich webových stránkách, jsou potom živá abeceda a první slabikáře, které jsou opravdu poutavé. Jsou 2 díly, zajímají se tam děti hlavně o vesmír, zajímají se tam o detektivku, je tam Formule 1, takže tam se najde jak chlapec, tak i dívka. Tak, co se týká tedy obsahu takové jako stručné osnovy. Dotkneme se hlavně efektivního čtení, který je základem pro nejenom plynulost, tedy technické provedení toho čtení, ale je tady důležité taky to čtení s porozuměním. A vy uvidíte na těch teoretických statích, animacích, abyste si udělali dobrou představu, že prakticky už v té technice čtení je zakotveno čtení s porozuměním. Co je podmínkou úspěchu, uvidíte opět na grafech, které vám tady předvedu. Budu se snažit co nejméně komentovat, abyste měli co nejvíce videozáznamů a dovolte mi, abych tady tou cestou poděkovala panu zvukaři, který se mnou včera pracoval skoro 2 hodiny, abyste ty videozáznamy mohli zhlédnout. Tak. Sfumato patří mezi efektivní metody čtení, jehož představitelem je vlastně už tým pracovníků, i když autorem žijícím ještě jsem tady, buďme rádi, abych doplnila další materiály, já jako osoba. V našem prostředí na Slovensku je Sfumato již 30 let. Co se týká oblasti nápravy, reedukace, tak jak vidíte, už máme přes 50 let Sfumato na světě. Co se týká cíle, je tedy, jak jsem poznamenala, důležité, aby ten učitel, který jde učit, měl tu čtecí techniku v ruce, v malíčku. Jak nemám nástroj, když si třeba vezmeme příklad z radiochirurgie, nebudu mít Lexelův gamma nůž, tak tu operaci prostě nedokážu. A ať je učitel sebelepší, pokud nemá tu technologii, ano, jako k ruce, tak potom dochází k tomu, že se nám objevují různé problémy při tom čtení. Podívejme se, kterých jaksi věcí se to týká. Učí se všechny děti ve škole bez problémů číst. Každý učitel se ve své třídě setká s neúspěchy ve čtení. Žáci čtou potichu, zadrhávají, vynechávají pozemní písmena, nečtou dlouhé samozprávky, neovládají intonaci a tempo, nerozumí tomu, co přečetli. Je důležité tyto podmínky, ale hlavně postihnout příčiny špatného čtení a těmto nesprávným projevům předcházet. Pokud se podíváme na přehled vlastně problémů, kterými ty děti nejenom prochází, ale musí také čelit, tak vidíme, že nejnáročnější pro ně je například umět přečíst shluk souhlásek, neboli konzonanty vedle sebe. Ale v případě, že se naučíme čistotu zvuku ve správné výslovnosti, potom to těm dětem nebude dělat problém, jak uvidíte na videozáznamu. Pokud se děti nenaučí technicky správně číst, tak se vůbec nedostanou do oblasti interpretace nebo i postojového čtení.
Z vybraných vzorků, které uvidíte tady, nebudu vám je pouštět všechny, bude to jenom taková sondáž, tak bude patrné vlastně, že ten problém, který u těch dětí nastává v oblasti čtení nebo potom i psaní, si ukážeme, tak se přenáší vlastně z jednoho ročníku do druhého. Takže si uděláme takovou ukázku. Takže vidíte, že děti se potýkají s tím problém, který tam se objevuje, je v oblasti vlastně techniky čtení. Vlastně se trvávají v dekódování. Podíváme se na 3. ročník. Tak děti si domýšlí, samozřejmě vynechávají písmenka, nejsou schopny třeba ani vyslovit tu hlásku. Tak tam musí mít nějaký zástupný text, neboli zástupný zvuk přímo pro tu hlásku. Podíváme se na 4. ročník. Tak je patrné, že když ty děti dostanou potom třeba zadání slovní úlohy, tak si nedokážou ani přečíst. 5. ročník. Musím poznamenat, kdybyste měli pochybnosti, že jsou to děti z běžných škol, které mají podpůrná opatření, třeba 1., 2., 3. stupně, ale nemají snížený intelekt. Jsou to děti z běžné školy. Takže z vybraných vzorků je patrné, že napříč všemi ročníky se žáci potýkají se stejnými problémy. Setrvávají většinou v dekódování písmen či slov, a to několik let. Lze říci, že mnohé z nich jsou až negramotné. V roce 1997 doktorka Bonnie Macmillan ve své publikaci Proč školáci neumí číst shrnuje závěry výzkumu s jasným závěrem, že čtení po písmenkách v přesné posloupnosti se považuje za efektivní čtení, kde vlastně přechází se přes sakádu do další fixace a z další fixace přes sakádu do další fixace, do toho zaostření. A máme tu rok 2008
profesorka Uša Gosvámi prezentuje edukační výzkum se závěrem, že hlasité čtení je důležité pro správné přiřazení grafému k fonému a opačně. Jenom dodávám, že vlastně zrakový aparát jako první, který je u procesu čtení, a sluchový aparát, který snímá zvukovou stránku řeči, tak jsou oba na stejné důležité úrovni. Pokud já poruším vlastně oční pohyby, což se dá změřit okulomotorickým měřením, jak ty oční pohyby pracují, tak potom ani nebudu mít to technické čtení správně nastavené. Takže mají na těch vahách stejnou důležitost. Bylo tady i řečeno, že podporuje se vlastně ta řeč, podporuje psaní, psaní podporuje řeč a podobně. A to bych chtěla právě poznamenat, že vázané čtení podporuje vázané psaní. Můžeme říci, že jsou v jednotě jako hudba a pohyb. Jedno podporuje druhé. O vázaném psaní neboli kurzivě se ví, že podporuje i nedominantní hemisféru. A proto je důležité obě verze realizovat od toho prvopočátku, když vstupujeme do té čtenářské abzaci gramotnosti. A jak je to u čtení, tak je to i u toho psaní, jak vidíte, vsouvání písmen, protože to dítě, když třeba řekneme t, tak to umíte rozlišit. Ale když má potom tu hlásku rychle realizovanou, nebo tak vlastně vy slyšíte už ten přídavný zvuk u té konzonanty t, jako kdyby to bylo t. Proto je důležité všechny zvuky od prvopočátku správně ty děti učit. A v češtině máme obrovskou výhodu, protože tady máme transparentní jazyk a pomůže to právě i pro ty děti, které mají jako jiné jazykové prostředí, že jo. Uvedu vám příklad, měla jsem chlapce ze Sydney, z Austrálie, který uměl výborně japonsky, anglicky samozřejmě a česky, byl bilingvně správně vychováván. Neuměl ale číst a neuměl psát. Za 3 měsíce, myslím, že ten 4. měsíc byl jenom už udržovatelný, se naučil nejenom číst a psát. To si ukážeme až na webináři, který bude 15. září. Takže vidíte, že ty problémy tady jsou potom vlastně podobné či někde identické. Dotkli jste se tady taky můj řečník předchozí, nebo vy jste se dotázali, jak děti rozliší, myslím, že tady byl tatínek, který se ptal, jak rozliší tvrdé a měkké slabiky. Že jo? A tady uvidíte, že vlastně ty tvrdé a měkké slabiky, třeba když jsou dlouhé, jako třeba motýl, dýmka, oni totiž změkčují to tvrdost a právě tam dělají děti největší chyby. Sfumato, které musí metodicky se správně jaksi realizovat z kroku na krok, nesmí se žádný vynechávat, pracuje právě s tím rozlišováním. Takže se teď podíváme třeba na ten 2. ročník. Dítě přemýšlí, co má napsat, špatně tvoří vlastně graficky i písmenko a tady necítí vlastně tu tvrdost, protože tam je ta dlouhá samohláska. A tak je to u těch ostatních taky. No, nechce se.
Je to pro něj směsice zvuků, takže on si zapamatuje jenom ten poslední a tak dále. Ani když si vlastně ty děti to předříkávají, tak nejsou schopny se orientovat, co je jako před tímto písmenko, které následuje, prostě mají tam zmatek. Tady retrospektivou si uvědomuje, že tam je teprve O, což je pozdě. Opět měkké I. Jdeme na 4. ročník. Myslím, že to stačí. Poslední, ještě 5., protože vím, že mě pan doktor Černý z Ministerstva školství říkal, že by chtěl vidět, když u mě byl. Pardon. Chybička se vloudila. Tak stačí. Ano. No. Jdeme dál. Takže již z grafu je teda patrné, když se podíváme na metody čtení, že běžně užívané metody u nás, slabikotvorná a genetická, jsou založené na dvojitém čtení, rozkladu a skladu, s pohyby navíc, které musí zpracovávat centrálně nervová soustava. A to právě nepomáhá plynulému čtení. Sfumato, jak ho vidíte tady na konci, má zcela odlišný grafický záznam. To znamená, že je založená na syntéze. Ano, je to syntetická metoda, která vlastně staví na periferním načítání. Samozřejmě každý člověk má jiný rytmus, jiný takt a každý potřebuje jinou časovou dotaci na to, aby dokázal to písmenko v předstihu zdekódovat včas, inervovat sval a pak ho správně vytvořit. Pokud se podíváme na metody z neurofyziologického hlediska, tedy jak pracuje zrakový, dechový, hlasový a sluchový aparát a rychlost zpracování v centrální nervové soustavě, tak je musíme posuzovat podle toho, jak ty dílčí funkce, neboli ty aparáty, které se podílejí na procesu čtení, jak je vlastně ta metoda, ta technologie podporuje. Tak se podívejte na tento objektivní pohled. To zrychlím. Proto třeba, když se podíváme jenom na tu globální metodu, tak víme, že to není transparentní jazyk. Proto, když ty děti slyší celé slovo dohromady, mají problém s rozkladem a skladem, když se teda samozřejmě to slovo má třeba napsat, nebo aby rozlišili, kde která hláska je. Samozřejmě tam někde může něco dominovat, třeba Petržel, a on řekne tam R, ano, a nepoznává, která ta hláska nebo to písmenko jako první, druhé, třetí, té posloupnosti. Proto to má metodickou řadu, metodika Sfumato, aby správně ty děti rozlišovaly nejdřív první zvuk, správně ho přiřadili ke znaku, potom 2, potom 3. A k tomu se používá nebo využívá se principu kontrastu. A sami víme, že to, co je kontrastní, je lépe zapamatovatelné. Podíváme se tedy na to z hlediska lékařského, jak ten čtecí proces vypadá. Zrakový aparát vykonává pohyb nejdřív lokalizační, potom identifikační,
Samozřejmě tam pracuje i otáčivý pohyb, aby se ty děti nepletly ta písmenka, proto není dobré je učit třeba A, E za sebou, protože tam platí to pravidlo toho zrcadlového vidění u těch malých písmen, tiskacích. Když si vytvoří mozek tu představu, samozřejmě to musí vyhodnotit, zpracovat, vydá impuls, inervuje sval a potom hlásáme tu hlásku. To znamená, správně k tomu znaku přiřadíme zvuk. A co stane se, když ten zvuk je málo slyšitelný? Jak to řekla profesorka Uša Gosvámi, že záleží hodně na tom sluchovém aparátu. Pokud ten zvuk nemá dostatečnou intenzitu, tak ho to dítě nemusí rozlišit. Existuje tady totiž informace, že když se přenáší zvuk z jedné části ucha do druhé, dochází ke ztrátě intenzity. Proto ty děti nemohou mít expozici hlásky pouze v krátké finální verzi, i když se jedná o krátkou samohlásku. Já si pamatuju, jenom takový vstup, na pana profesora Matějčka, který je světově uznávaným psychologem, který mi říkal v roce 1988, paní kolegyně, nikoho by nenapadlo, aby krátkou samohlásku učil přes dlouhou expozici, jenom hudebníci. Jsem bývalá učitelka hudby. Tak to jsem chtěla jenom poznamenat, že opravdu ten sluchový aparát má obrovskou důležitost při tom čtení, takže vnitřní čtení třeba vůbec nepatří, jo, do toho prvopočátečního učení se čtení. Podívejme se na diktát. Jako první přichází zvuk. Ten musí zase identifikovat mozek a přiřadit k němu znak. A když píšeme, musí být vše synchronní. Přidává se tam práce paží, ruky. A při zvukování. A opět je důležité, aby ta intenzita zvuku byla jako velká. Můžu vám říct, že už Jan Amos Komenský, možná, že to víte, říkal, že děti nemají nehlučně psát, ale mají přizvukovat. Tak. A dostáváme se jenom k takovému vysvětlení, že všechny děti, které nemají patologické změny, nemůže se jednat o děti, které jsou samozřejmě slepé, němé nebo hluché, tak pro všechny vlastně ta technologie je funkční. Uvidíte za chvilku, jak to u těch dětí nabíhá. Ten chlapec ze Sydney, můžu říct, že to byl opravdu geniální dítě po mamince, která je 7. největší fyzik na světě, nebo byla v té době. A on byl stejně geniální. Měli jsme i děti, které měly problémy se čtením a s psaním, které chodily do menzy. Prostě ta práce, která se týká techniky čtení a psaní, není něco, co nám je dáno, ale musíme to vytvořit. Tak jako když se učíme na hudební nástroj, tak musíme technicky se správně naučit hrát, abychom třeba toho Chopina dokázali zahrát. Tady vidíte, na čem jak si staví metodika sfumato a ta hlasitost, výslovnost, to zohlednění výslovnosti, to je teď v této době úplně to nejdůležitější, bych řekla. Samozřejmě pracujeme s intonačním vývojem od jedné hlásky přes 2, přes 3, tak, jak to vlastně v té řeči je. Lidská řeč je zpívavá, není to žádná deklamace. Tedy na vás, když mluvím teď, anebo vy, když mluvíte, tak zpíváte. Některá řeč je zpěvnější, například Itálie, že jo, italština, a některá je méně zpěvná, jako třeba němčina. Než se ten proces zautomatizuje, tak to trvá třeba 4 roky. To znamená, v první třídě se vytváří návyk, ve druhé se upevňuje, pak se fixuje a dochází k tomu, že ve 4. ročníku už, když už je ten proces zautomatizovaný, tak do toho procesu nevstoupíte.
Pokud tam je nějaká systémová chyba, problém, musíte ten návyk vytvořit nový. A to lze během třeba 8 až 12 lekcí podle toho, jak to dítě jako má prostě problém v tom čtení, to je za prvé, anebo jak je i jako věkově staré. Mně se teda daří napravovat ty děti právě v tom vyšším věku, protože mají větší rozum, už mají zkušenosti a lépe reagují. Tady vidíme, jak, abyste si udělali představu, jak vlastně dochází ke zkracování, ano, té expozice pomalé, toho dlouhého provedení té jedné hlásky, tak vidíme, že ten první kmitočet je nejméně 20krát, třeba 30krát delší, než když řeknu a. Takže to je to důležité, aby dítě vědělo, že to je o. Uvědomuje si to, správně nastavuje mluvidla, když má už 2 hlásky, dvoupísmenková spojení vyslovit, a už dochází ke zkracování každé té hlásky. 3písmenkové slovo, los. A 4písmenkové, laso. Správný akcent, správné dodržování vlastně délky, každá hláska má stejnou délku, protože tam žádná dlouhá není. V této fázi učení se žádná dlouhá hláska nepředstavuje neboli neučí. Tak tady vám to ukážu na videozáznamu, jak pomalé čtení vypadá a potom ho uměle zrychlíme, abyste si udělali představu, že to opravdu je správně v tom pomalém provedení nastavené. Tak to je žák ze 4. ročníku. A to jsem měla obrovskou radost, vlastně když třeba na 3. na 4. lekci už vlastně se seznámil s dlouhou samohlásku a krásně ji exponoval. Dlouhá samohláska už vlastně v odborných textech se píše, že by měla být delší, třeba 6krát delší. Takže tady opravdu počítáme správně, jak si teď ukážeme na je. Se nám to nějak vrátilo. Takže intonace jednotlivé hlásky, vidíte, buď to může být rovný tón, anebo to je oblouček, protože ve slově, když máme třeba la, je to a, je tam oblouček, takže vlastně už se předem to dítě seznamuje. Co se týká zvuků, tak ty jsou jenom neseny na vzduchu, že jo? S, š a tak. Takže tam pracujeme s lisem břišním, s tlakem, tak, aby to ty děti správně vyslovily. No a potom jsou tady, nazvala jsem tyto hlásky výbuchové, jsem nazvala tlačené, protože v okamžiku činnosti se tlačí. Například, když si vezmete slovo babička, to je takový nejlepší vzor. Takže tlačím B. A kdy ho slyším? Až když vyslovím následující hlásku. To znamená, když jdu číst A, teprve ozvučíme to B. Bá. V ten okamžik dítě musí vědět, že tam dělalo to první B. A to je podstata potom při navazování jednotlivých konzonant na sebe. Lze to přirovnat ke hře na hudební nástroj. Nejdřív jsou pomalé noty, tedy na 4 doby celé,
Potom se dítě učí teprve půlové a nastupují čtvrťové. A osminky a tak dále. Takže centrální nervová soustava si zvolí sama tu rychlost zpracování, tu rychlost čtení. Takže dalším takovou předností u sfumáta je, že vlastně každé dítě se tam najde tu svoji rychlost čtení. V tom je ta kvalita toho inkluzivního přístupu, že to je metoda pro všechny děti. Každý čte svým tempem. Když děti čtou třeba hromadně, unisono, tak samozřejmě některé čte rychleji, některé pomaleji a tak dále. Ale my potřebujeme, aby ty děti četly pomalu, aby se naučili periferně načítat. Pokud budou číst na poslední chvíli, budou zaměňovat písmena, pokud budou číst na poslední chvíli, budou je vynechávat, protože tam budou zase už samozřejmě ty antisakády, třeba, že přeskočí tu sakádu, vrátí se zpátky. A teď bych vám řekla, že možná, že to taky víte, ale Jennifer Aniston, asi to je 5 let, 7, už si to přesně nepamatuju, psala v Bulváru nebo se vyjádřila, že když chodila do 1. třídy, že jí nešlo čtení a že se obávala, že je hloupá. Až potom zjistili, když jí dělali brýle v dospělosti, že vlastně ona má tyto sakády velké a musí se vrátit antisakádou a zase skočí někam a zase se vrací. Tak, mimika je velice důležitá, protože si pamatujeme, ještě když jsme chodili do školy, že když jsme psali diktáty, tak paní učitelky nám přeháněly výslovnost, abychom věděli, co tam je, ano, co říkají a jakou délku teda ty hlásky mají. Ale to je pozdě. Musí se začít hned od prvopočátku. Samozřejmě základy už jsou v mateřské škole, i z hlediska třeba výslovnosti. A teď se podíváme v akademické půdě, ve vědeckých kruzích se tomu říká obálka řeči. Ta výslovnost je důležité, aby měla krásnou dikci. Koťátko. Takže si umíte představit, že když čtení obrázku není efektivní, nemá cenu, aby je četli ty obrázky. A teď se podívejte, jak to vypadá, když se to spojí vlastně s hláskou. Celý ten proces vlastně to dítě zpomalí. Tak jste měli možnost slyšet, jak krásně rozlišuje dlouhé a krátké samohlásky. Nyní vám ukážu vlastně práci v předškolním věku. Tak dále. No a ty děti se v tom předškolním věku vzájemně od sebe učí, takže sourozenec to slyší, tatínek je učitel na 2. stupni, učil je sám doma, protože dostupnost sfumáta tehdy ve Zlíně nebyla. Takže se podívejme na jejího brášku.
4,5 roku. No a samozřejmě měli další miminko a už ho učila maminka od těch 2 let. Přečteš písmenko? Tak to za písmenko. Ano, to za písmenko. Super. Co to je? A moc Ans. A tady to? A jsem klikla, nějak jsem klikla. Teď bylo čisté, krásně, do úsměvu. Co to bylo? Když ty děti dávají si ta písmenka třeba před pusu, tak samozřejmě, že je to lépe slyšet, tam platí zákon odrazu. Takže když vlastně vyzkoušíte, taky si dát tu ruku a posloucháte svoji řeč, tak to budete slyšet mnohem lépe. Tak proto je dobře to těm dětem takhle dávat před tu pusinku. Tak vidíte, je patrné, že čtou vázaně, na jeden dech, předložky čtou dohromady, krásně rozlišují dlouhou a krátkou samohlásku. Tak to je velice pomalý čtenář, to jsem měla nejpomalejšího čtenáře a uvidíte na konci, že prakticky, když dojde ke konci toho řádku, tak už jde očima dál, to znamená v předstihu má přečtená 3-4 písmenka. Teď. Na druhé straně. Ne, že bychom doporučovali číst texty vzhůru nohama, ale chtěla bych jenom poznamenat, když si otočíte B, D zrcadlově, že jo? Když otočíte vzhůru nohama P, D, tak samozřejmě to je jako zrcadlově jinak. Takže tady je patrné, že ty děti čtou jak Arabové zprava doleva, to vůbec nevadí, ale hlavně ten otáčivý pohyb tam je v té funkci. To je jenom důkaz pro ten otáčivý pohyb. Za to takový
Samozřejmě této interpretaci, tomu barvení toho hlasu předcházela činohra. To znamená, že ty děti měly maňásky, že jo, hráli vlka, tak tam barvili hlas a ten vlk říká, zase jsem nic neulovil. A oni to potom přenáší do toho textu. A pamatuju si, že ten chlapeček jeden mi říkal, paní učitelko, ale to je těžký. A říkám, co je těžký? No když člověk čte a ještě, říkám, to musí prožívat. Takže to bylo lepší, když to hráli, protože tam bylo pro ně přirozené prostředí. Čtená dramatizace je jedna nejnáročnějších věcí. Samozřejmě, že ty děti mají obrovskou radost z toho tvoření, mají motivaci ke čtení, že jo, děti vždycky přijdou po těch prázdninách, ukazovali mi čtenářský deník a říkali, nejradši mají B, paní kolegyně, přesně jak jste ukazovala, že B oni ho bouchají a nikdy si ho nezapomenou. A najednou zjistíte, že ty děti po prázdninách mají problém, protože četli vnitřním hlasem, tatínek doma řekl, už nečti na hlas, pořád tady řveš, já chci mít chvíli klid. No. Takže máme tady cesta k úspěchu. Čtecí technika, to je důležité, metodické kroky a pod tím samozřejmě společný jmenovatel toho úspěchu je pedagog. Ten musí ovládat tu čtecí techniku. A co je tady v našem případě x, protože víme, že x se v rovnici nesmí rovnat 0, jinak nemá řešení ta rovnice. Co je v našem případě to x? Tak já na vás třeba budu mluvit tímto způsobem. Ak bezžmete. Rozuměli jste mi? Já se snažím říkat, jakože to je maďarsky, víte? Ono teda, kdo tady je z Maďarska, řekne, to není. To je jenom taková ukázka. Je důležitá znalost pojmů. A to právě v té živé abecedě, v příručce, je spoustu těch pojmů. A nejsou to jenom podstaty, to znamená o okno, o ořech, ale je tam všechno. Jaký to je obr? Obrovský. A máte tady už samozřejmě tvary pro ty děti, že jo? Máte tady už druhy těch, že jo, slov a tak už nabíhají. A dokonce paní učitelky říkají, že když se takhle ty děti učí od té první třídy, druhé, že potom nemají problémy s tím umět se zeptat, ano, na ten druh, na ten tvar toho slova. Tak, Česká škola bez hranic, byla jsem oslovená paní kolegyní, že bychom mohli pro vás připravit webinář 15. září, dovoluji si vás na to pozvat. A tam jenom ve stručnosti už na závěr vám ukážu, čeho se to bude týkat. Samozřejmě vám ukážeme zase jenom takovou sondou, protože jsou to jen 2 hodiny, že jak se vlastně budou exponovat jednotlivá písmenka, 2písmenková spojení, čím to dítě prochází, 4písmenková, delší slova, což je záležitost 5 lekcí. Potom už můžeme jít dál. Ano. Teď mluvíme o těch dětech, co neuměli číst, za jakou dobu se vlastně naučili a to vám potom ukážu na tom webináři. Co se týká výuky lekcí v psaní, tak taky vám ukážeme, jak se přechází od jednotlivých uvolňovacích cviků přes mnemotechnické pomůcky, přes spacifikování ruky, aby uchopila tu plochu z rohu do rohu, aby uměla ta ruka vlastně pracovat tak, že ji ovládá, ano, to dítě. A potom nemá problém s překocením písmenka, se sklonem a tak dále. Takže tady to budou ty jednotlivé ročníky ukázány, jak vlastně se naučili číst za 12 lekcí. Jedna lekce trvá 4 vyučovací hodiny, to znamená, že za 47 hodin, jestli teď jsem to správně spočítala, nevím,
děti dokáží vlastně se naučit číst, i když byly předtím, lze říci, až negramotné. Dávejte si pozor na to, kdo co říká, protože chytré dítě jsem měla a není pravdou, že každé chytré dítě se naučí číst. Musí mít tu techniku správně nastavenou, aby se do toho světa čtení dostalo. A jestliže každému vyhovuje jiná metoda, tak by ten dotyčný, který to říká, měl umožnit tomu dítěti takovou metodu, která mu teda vyhovuje. Ale otázka je, existuje diagnostika, která by určila, ty se nenaučíš, Aničko, slabikotvornou, ty se nenaučíš genetickou, naučíš se globálně jenom metodou. O tom to je. Je důležité vědět, jak ta technologie vypadá, abychom mohli na to správně reflektovat. Tedy tady došlo k propojení mezi medicínou a mezi pedagogem. A děkuji panu profesoru Matíčkovi, že mi řekl, ať vstoupím do školství, což bylo v roce 1992, a propojím to s psacím procesem, protože skutečně jedno podporuje to druhé. Takže se nebudeme loučit se smutkem a slzami v očích, naopak SFUMA to pomáhá všem dětem. Můžete se podívat na měření evokovaných potenciálů na našem webu, jehož autorem je pan profesor a paní profesorka Kubovi z Lékařské fakulty z Hradce Králové, s kterými jsem spolupracovala v roce 2010 až 2011, které vyšetřovaly naše děti. A jeho závěrečné slovo si myslím, že vypovídá jako o všem, že vlastně ať je ta příčina toho problému nebo podstata toho problému jakákoliv a jakkoliv ji nazveme specifickou poruchou učení, čtení a psaní, tak SFUMA to pomáhá. Já vám velice děkuji za vaši pozornost a protože už je konec, tak asi není čas na tu diskuzi, pokud byste se chtěli na něco zeptat. Tak teď ještě pár vteřin. Já bych se chtěla zeptat jenom na takovou drobnost, proč bylo důležité, aby to dítě napsalo psace? Protože začala tam jedna holčička, myslím, že to byla holčička, psát, tiskat se a byla opravená. Hned vám odpovím. Já jsem tam měla tu glosu, že vázané čtení podporuje vázané psaní. Měla jsem chlapce, který četl z živé abecedy, že jo, napravovaný, a jak si otáčel tu živou abecedu, tak pořád četl dole, kde vlastně bylo to psací písmo. A já říkám, broučku, proč čteš jenom dole? Měl bys číst i nahoře, mně se to líp čte. A ty děti kopírují vlastně to, aby se naučili vázané, tak kopírují vlastně to písmenko tím prstem, aby nepřerušovali vlastně ten vzduchový proud, tedy to plynulé čtení. Vázané čtení skutečně podporuje vázané psaní a obráceně. Bylo tam poznamenáno ve velice rychlém provedení, že vlastně podporuje ten psací proces i tu hemisféru, která není tomu psaní, že jo, je vlastně centrálou. Tak, všechno? Ano? Já bych se ráda zeptala, co u této metody podporuje to lepší porozumění tomu textu. Co u této metody podporuje to lepší porozumění textu? Jde o to, že když čtete, zase vám uvedu příklad, přišel chlapec, aby se s tom měli připravit, s maminkou a maminka říká, máme, paní učitelko, asi problém. A já říkám, co zase škola? Protože když ty děti napravujete nebo jim vytváříte ten nový čtecí návyk, musí být vyděleni z vyučovacího procesu, aby se vytvořili ten nový návyk. A říkala, ne, škola v pořádku, respektuje. Ale malej za mnou přišel, říkal, mami, já než to slovo přečtu, tak já už vím, co tam je napsáno. Periferní načítání umožňuje dětem, aby vlastně v předstihu přečetli slovo a než ho vysloví, už se i orientují v tom kontextu mezi těmi pojmy. To je čtení s porozuměním. Takže přímo v té technologii je ukotveno čtení s porozuměním. To znamená, když porušíte tu rychlost toho čtení, tu individuální, dojde k tomu, že se to celé jaksi spadne, protože to dítě bude číst na poslední chvíli, nebude mít časovou dotaci mozek na zpracování, na dekodování vlastně každého následujícího písmene. Rychlost není ukazatel kvality. Tak.
Já vám ještě jednou moc děkuji za vaši přízeň až do této chvíle a kdyby něco jste potřebovali, říkám, máme tam ty materiály, můžete si je vzít, je tam ukázka vlastně ze slabikáře v těch čtecích listech. Děkuji za pozornost.